odstartuje směrem k první rychlostní zkoušce 47. ročníku Rally Šumava Klatovy 2012. A už je tady máme. Směrem k první rychlostní zkoušce a máme odstartovat Petr Uhel a nádherný vůz Miničer. Yeah.
V druhé polovině dubna si dali v Klatovech dostaveníčko milovníci současných i historických soutěžních automobilů. Spolu s naší historicky nejstarší soutěží, Rally Šumava Klatovy, se letos opět závodilo i o body do mistrovství Evropy v rámci Historic Vltava Rally. Součástí Vltavy byl i domácí šampionát historiků. Díky tomu jsme se mohli těšit na bezmála stovku startujících posádek. Na všechny bez rozdílu čekalo během dvou dnů 15 rychlostních zkoušek o celkové délce 175 km, umístěných tradičně v pátek v okolí Klatov a v sobotu na Vimpersku. Úplně první kilometry soutěže absolvovali posádky samozřejmě na čínovském okruhu. Nejrychlejšího času dosáhl podle očekávání Jan Kopecký, který dal Šumavě přednost před italskou rally Mille Miglia. Za jeho tovární Fabii skončil druhý Václav Pech, obhájce šumavského vítězství z roku 2010. A Šínův odstup byl na celé 3 vteřiny. Do pravé 7 minus. A 3 bacha, hned, levá 3 open na hlavní. S minimální ztrátou 0,4 na Pecha začínal soutěž úřadující šampion Roman Kresta. Čtvrtý čas na úvodním okruhu byl dobrým začátkem pro Jaromíra Tarabuse. Ostrá středem, pravá 7. Do pravé 4 řeš šutry, do levé 4 středem. Do levé 1, 200. No, brzda bacha klouže, pravá 7 plus dlouhá, bordel. Do levé. Pozice od 5. místa už patřily N-kovým vozům. Mezi nimi začínal nejlépe Jaroslav Orsák, který byl o 2 sekundy rychlejší než Martin Semerát. 120, levá 5 dlouhá. Pravá 8 pluská open. Dvěstě pravá, 6-7 plus. A pravá, 9 středem. Do 7. Odboč levá, 6 středem. Levá, 6 středem. 200. Jen pár desetinek zpět byl Karel Trojan. Ten tady závodil naposledy před 3 lety, přesto potvrdil, že specifický Čínov zajet opravdu umí. Václav Arazim snad definitivně odložil svůj odchod do závodního důchodu a spolu se svým tradičním spolujezdcem Julou Gálem si připsali 8. čas před Vojtou Štajfem. Toho tentokrát navigovala Marcela Élová. Za 10. Antonínem Tlusťákem začínal 11. časem svou 100. soutěž v kariéře Honza Jelínek. Pravá 8, 150. Zvláštní pozornost zasloužil Václav Kopáček. Poté, co na Valašce rozbil týmové Subaru, visel nad jeho startem obrovský otazník. Problém nakonec pomohl vyřešit Dan Běhálek zapůjčením svého druhého vozu.
Na sedadlo spolujezdce usedla Petra Řiháková a asi, aby si na kopáčku v styl zvykala rychleji, jezdec jí hned protáhl příkopem v čínovské kose. Na stejném místě zažil horkou chvilku i Vladimír Barvík, když se pokusil předjet Josefa Deneše. Ten ho neviděl, takže to ukázkově zavřel a oba skončili v hodinách. Levá 5, úzká. Do pravý 7. Do pravý váže pravá 3, lexika váže levá 3, neřezat. 250. Aby jsme byli dotočený už na to bláto. Váže levá furt dlouhá, 150. Další. Brzda pravá 8. Pojď, bordela, vidím. Bordela, ano, vidím. Při neúčasti Honzy Černého, který startoval na slavné Mille Miglia v Itálii, se ve dvou kolkách očekával souboj o první místo mezi příbramskými piloty R3-kových Renaultů. Josef Peták také hned v úvodu využil své letité zkušenosti a do soutěže vstoupil nejlepším časem. Petr Brinda však zaostal jen o 1,5 vteřiny. Prapor Citroenů držel nejvýše Egon Smekal, ale na dalším místě bylo opět Clio, tentokrát sedlané manželi Trojanovými. Fantastický pátý čas zajel Emil Triner s Fabií nejnižší Ačkové třídy. Až za ním skončila dvoulitrová Clio Romana Štefana a Michala Kravce i 16-stovka Fabie Jiřího Vrkoslava. Pohár těchto vozů se na Šumavě sice nejel, ale Vrkoslav využil startu k dalšímu seznámení s autem, s ním zatím moc zkušeností nemá. Thank you.
5 ze 6 klasických RZ páteční etapy pro sebe ukořistil Honza Kopecký, čímž natáhl svůj náskok před druhým v pořadí na více než 20 vteřin. Stříbrný byl zatím Roman Kresta, který jednou dokázal porazit i Kopeckého a hlavně díky tomu si upevnil druhou příčku. Jinak sváděl hodně vyrovnaný souboj s Václavem Pechem. Pravé 5 plus Bláto Bacha, 140 rovně, levá Open. Pravá 4 plus středem Ostrá, do brzda 60, pravé 9, čtěr Kostré. 60. Nadjeď, levou 163 plus. Dvacet. Levá 9 dlouhá utáhne. Váže pravá 1 dlouhá. Brzda, pravá 7, odboč. Váže levá, 120. Držel bronz s odstupem 10 vteřin za Krestou. Pilot exotického miníka dál pečlivě hledá hranici auta a správné nastavení. Přesto už nyní tvrdí, že zatáčky dosud nikdy nejezdil rychleji a auto si pochvaluje. Jaromír Trabus nebyl s pátečním výkonem příliš spokojený a vypadalo to, že si pojede závod sám pro sebe. Prvním třem zatím rozhodně nestačil a všem za sebou zase s přehledem ujížděl. Celkem přesvědčivě o tom vypovídalo 7 čtvrtých časů v řadě. Klouže brzda, odboč levá 8, delší štěrk, 50, pravá 3 dlouhá. Jarkovi Orsákovi patřila pátá příčka absolutně a vedení v NK, ovšem jen do okamžiku, kdy ho zradil motor. Do čela produkčních aut tak šel Martin Semerád. Brzdy
90, horizont odboč levá 8 minus K klouže. 8 minus K klouže. 50 levá. 50, odboč pravá 7, 8 plus klouže. A váže levá 8, 9 dlouhá. Levá 8, 9 dlouhá. Pravá 2 dlouhá. Váže levá 6 minus kat klouže. 6 minus kat klouže. Váže pravá 9, odboč bordel neřeš. Hned levá 2. Na šestou příčku se dokázal posunout Václav Kopáček, když si na poslední vložce dne střihnul 5. čas. Jeho odstup za Semerádem byl sice skoro půl minuty, ale přesto se mu podařilo navázat na výkony z Valašky. U tratě už se začínaly uzavírat sázky, jak dlouho takové tempo vydrží tentokrát. 20, levá 2-3 minus, váže pravá 2-3 minus. Málo kat. Levá 2-3 minus, váže pravá 3 minus, málo kat, hlavně nic nehoň. Váže pravou 4 neřeš, váže levou 2 neřeš, 120, klidu, klidu, 120, horizont, váže pravá 4, bacha, klouže. Příčku sváděli vyrovnaný boj Antonín Tlusťák a Václav Arazim. Na večerním servisu ztrácel pilot Mitsubishi necelou jednu sekundu. Levá 4. Do pravý 7C kolik? Pravá 7C kolik? Levá 7C na most, bacha, obrubník, je to jako vlevo obrubník. 20. Horizont levá 6, kolik? Levá 6 plus kolik do levý? 3. Pár příček zpět klesly Štajf a Trojan. U Vojty byla na vině především vidina deště, který však nepřišel, a tak se Subaru několik RZ klouzalo po suchu na mokrých gumách. Karel Trojan, který při svých příležitostních startech přece jen není správně rozjetý, se dokázal udržet v elitní desítce, a to vůbec nebylo špatné. Odboč. 40.
pravá 44. Pouhé 0,3 ztrácel na 11. příčce Honza Jelínek, u jehož lancru se rozpadl diferenciál. Další 4 vteřiny zpět byl Martin Hudec. Takže levá 4, 5 lehce kat, 30, levá 3, váže pravá 1, 2. Jej, to nás nemůže dojet takový. Ale já nemám brzdy, vole, ani ruční. Tak válp. Nepokračoval kopáčku v Dobrodinec Dan Běhálek, kterému se střihly štefty a přišel o zadní kolo. Pouze v pátek jsme viděli závodit také Bujáčka. Po celou etapu ho zlobila technika a podařilo se mu zajet jen dva slušné časy. Ráno se pak rozhodl skončit. Ta pravá 4-5 předem za kolík. Jo. S to vlásenkou. Levá dva dlouhá. Pravá 8-9 delší bude, jo? Teď. Váže levou 8-9 delší. Jo. Váže pravou 5 minus 7 delší. 50. Dobré. Horizont 700. Thank you.
odboč pravá 8, váže levou 5, 6 plus. Napínavý souboj o čelo dvoukolek skončil poměrem 4-3 pro Brindu. Ten také po pátku vedl. Peták ale zaostával jen o 6 vteřinek. Brzdy pravá 2-8. 40 brzdy levá 10. 1. Do levý 6. Váže levá 4, do pravý 4. Na třetím místě se pomalu ale jistě zabydloval Vrkoslav, jemuž přechod z Kita do R2 nečinil žádné potíže. O třetí místo se ale musel dlouho přitahovat s tradičně skvěle jedoucím Trinerem. Páté místo a třetí v poháru Clio držel zatím Štefan před Trojanovými. U Trojana bylo vidět, že noční průjezdy nepatří zrovna k jeho oblíbeným. Oba cizinci, Jachin s Kliem a Lukáč s C2, se srovnali na 7. a 8. pozici před Kramem, který převzal od Plechů vedení mezi Enky. Přímo v cíli čtvrté RZ havaroval Egon Smekal a docela dost rozbil svou DS3. Nepokračoval už ani Hodaň a ve hře tak zůstalo jen 16 dvoukolek. Yeah.
Honza Kopecký v sobotu ráno hned na úvodní vůbec nejdelší vložce soutěže zatáhl a přidal ke svému náskoku dalších 13 vteřin. K tomu opět vyhrál i následující tři vložky a jeho vedení bylo před poslední sekcí téměř neotřesitelné. I další Fabie, řízená Romanem Krestou, po trati letěla, když si připisovala samé druhé časy. Loňský šampion si pojistil stříbro zvýšením náskoku před pechem na půl minuty. Levá 4 plus, 80 brzda, levá 6. Málo, do 30 levé, jedna dlouhé. Levé 5 dlouhé utáhne, konec kap. Hned pravá 3 ostrá středem. Váže malý, sto pravá. Zdálo se, že i Václav Pech je se svým třetím místem spokojený a smířený, ale to ještě netušil, co ho bude čekat. Jaromír Trabus byl v sobotu spokojenější, zrychlil a jezdil prakticky vyrovnané časy s Pechem. 10,7 za betonou stráž, do levé 4, 80, brzda odboď. Pravá jedna.
7. Pravo 2 dlouho pro brzdy do 7. Horizont, brzdy mokro, levá 8 minus dlouhá. Mokrý brzdy. Horizont, pravá 7, 8 plus. Váže pravá 8 plus kat. Středem klouže. Pravá 3, přes horizont 7 plus, 7 plus. Že levá 6-7 zůstaň, pravá 7K, pravá 7K, 60 horizont. Váže levá 4 přes horizont pro brzdy do pravý 8 minus dlouhý. 50, levá dlouhá na horizont, 70 levá 3. Bez změny bylo i pořadí na 5. a 6. místě. Martin Semerát jel rychle a spolehlivě, což platilo i o Kopáčkovi. Václav dokonce na 9. vložce zajel 3. nejrychlejší čas a připsal si cenné skalpy Pecha i Tarabuse. Světla přidal Václav Arazim a posunul se před Tondu Tlusťáka. Zezadu se k ním ale začínal přibližovat Vojta Štajf. Thank you.
přes plátu. Velký souboj o desátou příčku sváděli Trojan s Jelínkem. Po pátku je dělili tři desetiny. Po polovině sobotní etapy už jen desetina jediná. O tu byl stále rychlejší Trojan. Vinu na tom ale měli asi i prasklé svody Jelínkova auta. Marcela Tučka zastavilo vylomené kolo ve chvíli, kdy už sahal po bodovaných příčkách. A nebylo to zdaleka poslední vylomené kolo na této soutěži. Je to pěkná podívaná na mě. No, to je toho. Kousek od místa, kde v roce 2009 těžce havaroval, musel Vojta Štajf odstoupit i letos. Také na jeho autě se střihly štafty na pravém zadním kole. Do cíle Božky sice dojel, ale kolo nebylo jak nahradit. Jen o pár set metrů dále skončila soutěž i pro třetího Pecha. V docela nevinné zatáčce sklouzlo mini do příkopu a vyjelo s vylomeným zadním kolem. Ani sám jezdec nevěděl, jestli vylomené kolo bylo následkem nebo příčinou opuštění tratě. Mu se totiž podle jeho slov zachoval nezvykle. Každopádně uvolnilo se tím třetí místo a toho samozřejmě využil Jaromír Trabus, který svůj zlepšený sobotní výkon potvrdil druhým nejrychlejším časem na poslední vložce.
levé 27, konec, kolej málo. 60, brzda levá 3. Levé 15, ostré, konec, kap. 30, pravá 3 plus středem a 40. Levá 21, dlouhá. Roman Kresta si mohl na závěr dovolit přepych v podobě chybičky a bezmála půlminutové ztráty. Na celkovém stříbru to nemohlo nic změnit a Krestovi to vyneslo posun na druhou příčku i v tabulce šampionátu. Jan Kopecký dosáhl čistého hat-tricku, když vyhrál v Rakousku, na Valašce i na Šumavě a s plným bodovým ziskem naprosto přesně plní úkol, kterým je pro letošní rok zisk domácího titulu. Pro továrnu a tovární hvězdce ani menší cíl samozřejmě být nemůže. Další parádní soutěž má za sebou Martin Semerád. Čtvrtým místem absolutně a vítězstvím ve třídě ještě vylepšil svůj výsledek z Rakouska a ujal se vedení v produkčních vozech. Kdo vsadil na to, že kopáček nastavené tempo neudrží, prohrál. Tento dravec nejenže dojel až do cíle, ale skončil na senzačním 5. místě absolutně a 2. ve třídě. Tomu se říká raketový start do sezóny, kterou začínal s nepoměrně slabší Fabií. Váže pravá 8, odboč bordel. 100. Horizont středem půl. Levá 10, neřeš, odboč bordel. 70. Najeď, levá 2, 3. Pozor, prodej, levá 3 minus. 20, horizont, 20, levá 3 je minus, neřeš, 80. Yeah.
Velký finish předvedl Tonda Tlusťák. Dokázal se opět posunout před Arazima a šestým místem napravil neslaný nemastný výsledek z Valašky. Parádní závod i přes potíže v závěru odjel opět Václav Arazim. 30, levá 7 za gumy. Souboj mezi Trojanem a Jelínkem dopadl lépe pro Jelínka. Svůj jistý start proměnil v 8. místo, o kterém rozhodl hned na první vložce poslední sekce. Pak mu však prasklo těsnění pod hlavou a musel se začít o výsledek obávat. Motor nakonec vydržel a na Karla Trojana tak zbyla až 9. příčka, o 11 vteřin zpět. Levá 56 za blok. Spokojený byl i Martin Hudec, protože 10. místo v cíli bylo i přes defekt lepší, než sám před startem očekával. Za ním se seřadily nejrychlejší dvoukolky s Brindou v čele. Je přes horizont, probrzdí do levý 3, utáhne 5 minus, 50 je pravá 5 minus, pravá 5 je minus. Levý 5, 6 minus a dopravý 9.
a levá 5, 6 minus, do pravý 9, 30 za ní je levá 7, levá 7 středem, středem levou 7. Vozy s jednou poháněnou nápravou byly v sobotu trochu překvapivě jednoznačnou záležitostí Petra Brindy. Celý den nepoznal přemožitele a na druhého petáka dokázal najet téměř celou minutu. Pepík Peták porážku uznal a chybu tentokrát hledal především v sobě. Dopraví 4, 100, horizont full, dopraví 1. Písek. Váže horizont do levý 2. Váže levá 2. Váže brzdy pravá 5 středem, 20 brzdy pravá 5 utáhne. S naprostým přehledem získal Jiří Vrkoslav, protože Emil Trinér musel hned ráno odstoupit s poruchou motoru. Po drobné chybě a dlouhém výletu po mokré louce přistáli Trojanovi v Houští a odtud už bohužel nebylo návratu. Čtvrtý tak skončil v podstatě bez boje Roman Štefan. I když bez boje, celou sobotu se pral s nefunkčním posilovačem, takže bojovat nakonec musel, a to opravdu hodně. Mezi 5 nejrychlejších dvoukolek se vešel i Rus Mjachin, pro kterého to byl vůbec první start na asfaltu. Parádní výkon předvedl Přibyl. Z 11. místa po pátku se vyšplhal až na příčku 6. Poté, co Kraml odstoupil s poruchou řízení, stala se NK jasnou kořistí bratří Pelechů. Ačkové 14-stovky vyhrál Řeřicha s Fabií a Nkové 16-stovky Voznica s Twingem R1. Cílem projelo pouhých 11 dvoukolek, takže téměř na každého čekali poháry, kterých navíc ještě hodně zbylo. Thank you.
Jestliže se Rally Šumava Klatovy v minulých letech potýkala s organizačními nedostatky či problémy v komunikaci, tak letos došlo k výrazné změně. Soutěž hodnotili jako vydařenou i vyhlášení kritici. Jediným stínem je počet startujících a počet posádek v cíli. To je skutečně alarmující číslo. Příčin může být samozřejmě více, ale ty na straně pořadatele už prakticky přestali platit, a to je dobře. Absolutní spokojenost pak panovala s průběhem Historic Vltava Rally. Tam bylo vidět početné startovní pole, skvělá technika i sportovní kvalita, včetně nečekaného rozuzlení v samotném závěru. A pokud se podaří letos nastoupený trend udržet, budou Šumava i Vltava určitě opět perlami soutěžního kalendáře. Před posádkami Rally Šumava Klatovy startovali účastníci legendární Historic Vltava Rally. Nechyběli ani účastníci domácího šampionátu, kteří tvořili téměř třetinu 60členného startovního pole. Zatímco naši jeli převážně s různými variantami vozů Škoda nebo Lada, ze zahraničí přijeli opravdové legendy soutěžácké první ligy. Ty si představíme na čínovském okruhu, který samozřejmě soutěž historiků začínal. S jedničkou jel loňský vítěz Vltavy Ernst Harach s Lancerem a znalostí okruhu využil k nejrychlejšímu času. Ital Enrico Bracoli na okruhu druhý přivezl Porsche 911 a těchto vozů různých generací a stupňů úprav jsme viděli celkem 14. I další místa tak patřila vozům Porsche. Vedli je třetí Ital Montini a čtvrtý Švéd Mirsel. Opravdou lahůdkou byla Lancia 037 norského jezdce Jensena, který začínal pátým časem. Pravá 8 středem dlouhá, oběť dům v klidu. Levá 5 zpět na hlavní. 250. Pravá 9 klid čistě, 50. Levá 1 dlouhá, 250. Značku Opel zastupovali především obhájce evropského titulu Miroslav Janota s karetem, kterého však více jak 5 minut zdržel uklepaný káblík kondenzátoru, a také sedmý Heinbach s Asconou. Modrý ovál reprezentovalo 8 eskortů, ale o dva jsme přišli hned na začátku. Už na shakedownu havaroval Brit Callum a na okruhu pak Ir Cunningham. Parádní sport slibovali také Finové za volanty Fordů, Haviko, Lyukonen, Johannes Vuori nebo Koskinen. Mezi domácími posádkami nechyběli Jan Krejča a bratři Hejhalové. S favority dorazili bratři Šimůnkové a Michal Hilán. Nechyběl ani Křišťan a hlavně po 15 letech opět za volantem Škodovky startující Jindřich Štolfa, který na sedadlo vedle sebe pozval svého dávného spolujezdce z továrního týmu Zdeňka Havla. Yeah.
váže. Pravá 4 utáhne, 6 do úzka, za kolík blbý, váže levá 2. Povolí Hlína, 120. Pravá 8 přes hranu na hovno, odboč kolíky. V klidu, Míro, v klidu. 30, děkuju. Levá 9, ostrá písek, odboč za kolíky. 40. Horizont. Celkově mělo 7 pátečních rychlostních zkoušek, 6 různých vítězů. Zapsal se mezi ně i Janota, který po opravě přímo na okruhu vyrazil do pekelné stíhačky. Začínal jako 54. a usínal co by 20. se ztrátou 2 minut na první desítku. Nic nevzdával a na sobotu chystal pokračování. Jediným, kdo dokázal vyhrát 2 vožky, byl Harach. O vedení přišel až po penalizaci za předčasný start do 4. RZ. Během 2 zkoušek se dokázal do čela vrátit, ale pozdní výjezd z nočního servisu ho sesadil na místo 6. Toto Harachovo zdržení poslalo na 5. příčku Montiniho s Porschem. Pravidelnou a rychlou jízdou pomalu postupoval pořadím Heinbach. Začínal 7. a večer odevzdával svou Ascunu do uzavřeného parkoviště na 4. místě. Mirsel na 3. pozici osobíral nejhlasitěji vidět vítězstvím na 2. RZ. To bylo ale taky naposledy, kdy se v pořadí dostal před Jensena a jeho Lancii. Právě on, Harach a Pracoli tvrdili muziku na špici výsledkové listiny. Jensen se držel vedoucího Pracoliho jako klíště a ztrácel méně než 10 vteřin. Pracoli dvakrát vytěžil z Harachovy penalizace a sám k umístění na čele přispěl vyhranou vložkou a 3 časy mezi nejrychlejší trojicí. Jak vypadal průběh soutěže z pohledu mistrovství České republiky? Na startu bylo celkem 18 posádek, mezi které nebyl započítán Janota. Krejča, jak je v posledním roce jeho dobrým zvykem, zatáhnul od první vložky a během páteční etapy nedal nikomu šanci. Do ročního servisu vyjížděl první s náskokem minuty a půl před Šimůnkem a jeho favoritem. Ten držel stříbro od 2. RZ. Se postupně z původně 7. místa na okruhu prokousali bratři Hejhalové. Parádní závod jel i Blahout, držící po pátku 4. příčku. O 5. místě Hostaše rozhodla půlminutová ztráta na 6. vložce. Křišťan nedokázal na klasických tratích navázat na skvělý 2. čas z okruhu a byl 6. byť jen 2 vteřiny za Hostašem.
První průjezdy sobotními vložkami nenechali v pořadí kámen na kameni. Pracovi se ještě stihnul vítězstvím na RZ8 utrhnout od Jensena, ale pak motor jeho Porsche utichl navždy a bitva o vítězství byla opět otevřená. Toho využil starý mazák Heinbach a posunul se skokem ze čtvrtého místa na první. Na večer! Jensenovi se také nevyhnuli problémy, ztratil téměř 2 minuty. Díky vyhrané 11. RZ se však udržel na druhé pozici, 4 vteřiny za Heinbachem. Mirsel byl stále třetí, i když i on si připsal zhruba půlminutovou ztrátu a stejně jako Jensen ji nabral na 9. vložce. Přidal další vítězství a posunul se na 4. příčku. Zajímavější ale bylo, že na vedoucího Heinbacha nestrácel ani půl minuty. Byl tedy stále ještě ve hře. A jak dopadl smolař Janota? Ráno letěl jako vítr, 2x byl druhý a 3. vložku v pořadí dokonce vyhrál. Skokem se tak ocitl na 10. místě celkového pořadí a všichni věřili, že půjde ještě výše. Diferenciál jeho kareta si to ovšem nemyslel a na 11. rychlostní zkoušce udělal z Janoty a vyorala diváky. Levá 5 přes horizont 10, levá 6 na hlavní bahno, váže pravá 5 přes horizont kat, oj, 30 horizont středem 150. Levá 5 do úzka, v klidu. Váže pravá 5, uklidíme to. Už jsme v cíli 150, pravá 2, 40 cíl, pravá 3, cut full. Dobrý Míro, v klidu jsme v cíli, tady jsou fotobuňky. Sedm utáhne 8, klouže moc. 150. Aj. Pravá 2,70. Oh.
Sobotní testy nejprve vyřešili souboj Hosnedla a Štolfy o 7. místo. Štolfu vyřadila spojka a Hosnedla motor. Čele se měnily pouze rozestupy. Pevnou rukou vládnoucí Krejča natáhl svůj náskok na 3 minuty před Šimůrkem. Ten zase na oplátku unikl Hejhalům. Těch se jako na gumičce držel Blahout. Sport pokračoval i na posledních 4 měřených úsecích. Harach pokračoval ve své jízdě jako na Lochnesce. Když vyhrál 12. RZ, ocitl se na 2. místě, méně než 10 vteřin za Heinbachem. Pak ale začala zlobit převodovka jeho Lenzru a byla z toho ztráta 4 minut. 8. místo v cíli je pak velkým zklamáním pro jezdce, který vyhrál 5 rychlostních zkoušek. Po pouhých 6 vteřin uhájil před Harachem 7. příčku Koskinen. Skvělé 6. místo vybojoval Krejča, nejlepší z našich jezdců. Dá se říct, že důstojně převzal po Janotovi štafetu a s výrazně slabší LR-kou se vklínil mezi všechny ty Porsche, Fordy, Lancie či Mitsubishi. Ital Pasuti v sobotu udržoval svou pozici zpátku a dopředu postupoval díky problémům jiných. Vyneslo mu to umístění v nejlepší pětici. Podobně na tom byl i Johannes Vuori, nejrychlejší pilot s Fordem. Doslova na poslední chvíli získal Montini. Sám s ním asi příliš nepočítal, ale osud a Heinbachova chyba ho vysadila na stupně vítězů. Mirsel po celou soutěž urputně bojoval o udržení na stupních vítězů, aby nakonec dovezl své nejrychlejší Porsche v poli dokonce na místě 2., což byl od sebeřena na asfaltové soutěži velice slušný výkon. To platí samozřejmě i pro Nora Jensena. V jeho prospěch ale samozřejmě hovoří kvalita techniky. A patří mu díky za to, že k nám takový skvost přivezl a navíc s ním jel tak, že 21. ročník historik Vltava Rally vyhrál. Byla radost poslouchat zvuk Lancie i sledovat, jaký její posádka vodí. A kde skončil Heinbach? Poté, co už jako jistý druhý jezdec celkového pořadí opouštěl servis a čekala ho cesta do Klatov, nedal při výjezdu na hlavní silnici přednost a bylo po nadějích. Stop.
druhé průjezdy pořadí na čele českého mistrovství neměnili a protože se všem vyhnula smůla, soutěž skončila relativně v poklidu. Jasné vítězství bylo pro Krejčů dobrým začátkem sezóny. Parádního výsledku dosáhli i druzí Šimunkové a to též platí i pro bronzové bratry Hejhalovi. O tom, že Blahout na stupně vítězů nedosáhne a skončí čtvrtý, rozhodla nejdelší 12. RZ, kde mu Hejhalové ujeli o 13 vteřin. Pak už obě posádky byly víceméně vyrovnané.